Takže zdarec lidi, ukážeme si, jak pracovat s programem Sam Broadcast, takže jdeme na to. Takže jak vidíte, já už tady v tom Queenu mám nachystanou hudbu. Z toho Queenu si tady ty Deck A a Deck B berou písničky, takže když jo, vezmete třeba tady, já zajedu do mixu, vezmu, nebo čekat, zajedu třeba do Best Music, Bad Memories, určitě znáte, takže to vezmu a hodím to takhle. Tak hned jako další na řadě je samozřejmě Bad Memories. No a potom tady vidíte Zaplay server, tady si vyplníte tyhle údaje, tady doporučuji 128 a server, tady vypíšete svůj IP, svůj port, heslo, název stanice, co hrajete za styl, co váš web a vaše jméno. No a to je asi tak všechno tady u toho serveru, pak jenom na to kliknete a já tady mám stop, že to stopnu, a nebo tady, když nevysíláte, tak dáte start a jako potom co další, tak je tady to face control, to vám šetrně přepne skladbu. No a tady mikrofon, to už asi víte, ale když vám nejde, tak je dobrý tady si zadat přesně jaký mikrofon. No a jinak si teď ukážeme asi to, jak vložit tady, prostě dáte třeba nová složka, pojmenujete si nějak, třeba já dám zkouška, kliknu na ní, tady dám vedle pluska tu šipičku a dám přidat soubory. No a tady si to označím Ctrl A a otevřít hraje, co mi to tam nahraje. No a pak to třeba vezmete a přetáhnete sem a vedle a ono si to hned z toho bude brát. V historii máte vždycky 200 songů. No a tady máte počítadlo dole a to když si nastavíte, tak jestli zase stejně IP, port a heslo, tak to se vám budu ukazovat, kolik lidí poslouchá a jak máte omezený ten server. Já tady mám ještě druhý, ale ten je neaktivní teď. Já jsem, jelikož se vědeme ještě furt do těch 100 lidí, tak to tady stačí. No a to asi tak všechno, co by jste měli asi znát. Když teď tady máte statistiky, Reels, Graph. A když to tam nemáte, prosím vás, jedna z ty věci, tak kliknete na Window a tady si kliknete na Statistic Reels, Encoders, Fade Control. To je asi tak to, co se vám tady neukáže. No a já doufám, že vám to teda pomůže, takže tady zapínáte mikrofon, mačknete a mluvíte, anebo si to tady zamknete a mluvíte díl a nemusíte to držet. No a to je asi tak všechno. Takže já doufám, že jsem vám nějak poradil a mějte se a když tak doufám, že budete v pohodě, že se to nenaučíte, protože do půl hodiny to umí každý, stačí si to párkrát potuknout na nečisto, než začnete vysílat, pochytíte do ruky a máte to hned v pohodě. Takže se s námi, já už se s vámi teda loučím a zatím ahoj.